Středa patří v City Parku záchranářům. Celý den až do 16 hodin má veřejnost jedinečnou příležitost seznámit se s prací zdravotnické záchranné služby. V nákupním centru bude také jedno ze stanovišť záchranářské soutěže, která probíhá po celé Jihlavě. V City Parku je pro veřejnost připravený i doprovodný program. Vstupy z jihlavského cvičení záchranářů můžete sledovat také ve vysílání informačního kanálu i Vysočina. V souvislosti s plánovanými opravami poutního kostela na Zelené hoře se budou řešit také chybějící toalety. S rostoucím počtem turistů se to již stalo nutností. Když přijede na jednu z nejznámějších památek Vysočiny zájezd, musí si návštěvníci odskočit na toalety do obřadní síně na Novém hřbitově. To by se v budoucnosti mělo ale změnit. Pojízdné muzeum tvořené replikami více než 10 železničních vagónů československých legií dorazilo do krajského města Vysočiny. Legiovlak připomíná činnost českých legionářů na území Rusy z let 1918 až 1920 a přístupný je zdarma. Historické vagóny legiovlaku jsou zrekonstruovány tak, aby věrně odpovídaly dobovým reáliím a návštěvníkům co nejvěrněji přiblížily fakta z legionářského života a jejich bojů. Uvnitř je řada originálních součástí výstroje a výzbroje a také předměty legionářské každodennosti. Vše doplňují vysvětlující texty a dobové fotografie. Na hlavním nádraží v Jihlavě bude legiovlak až do 18. října. V sobotu otevře své dveře veřejnosti domov Jeřabina, který se v rámci transformace přestěhoval z jednoho velkého ústavu v Těchobuzi do několika chráněných bydlení na Pelhřimovsku. Sobotní den otevřených dveří představí denní stacionář domova Jeřabina v Pelhřimově. Nové sídlo domova a také dva domky chráněného bydlení navštíví i premiér Sobotka. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.